Tak, kde? Budou fotomátorské slavnosti. Co to znamená pro město? My jsme se stali zvětšího experta Jakuba Svobody. Tak co si myslíte, že to znamená pro město? Kromě přísunu peněz. No, tak já nevím, no, úplně všechno a hlavně zábava. Přesně, naše děti to potřebují. Hlavně my přesně. My jsme takové ty atrakce a cukrovou vatu, na to se těšíme celý rok. Ještě povězte nám, kolik lidí bude zřejmě na vás na slavnostech letos? Tak kolem 20 000. To je málo, no. No, když to počítáme se zahraničními turisty, tak by to mohla být i pravda. Tak dále, zeptáme se zde všude přítomného druhého experta, Petra Imloufa. Co si myslíte, že utrpí naše silnice při příjezdu zahraničních turistů? No tak nevím, možná nevím. No, Malý vozíky. no, to je určité. Sami slyšíte, je tady obrovský hluk automobilů, ještě před slavnostmi. Asi dovážejí cukrovou vatu. Velmi dobrou. Takže, pro krajské štáby a televizi Zareček, Tomáš Fuk, Jakub Svoboda a Martin Zelí.